Město Otrokovice získalo 100-milionovou dotaci na opravu nadjezdu. Dům dětí a mládeže Sluníčko oslavil 40 let od svého založení. A Otrokovice dostali ocenění za třídění elektroodpadu. Dobrý den, mám pro vás další aktuální zprávy z Otrokovic a blízkého okolí. Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice slaví letos 40 let od svého založení. V rámci výročí uspořádali již řadu akcí, které pak vyvrcholily v parku před poliklinikou velkou narozeninovou párty. Dneska máme to krásné výročí, to je 40 let vzniku Domu dětí a mládeže Sluníčko v Otrokovicích. Jedna z obrovských akcí. První jsme zahájili výstavu akademii a dneska máme krásnou akci v parku, kde si užijeme oslavu, velkou narozeninovou oslavu a užijeme si u spoustu akcí s hudbou, atrakcema, malováním na obličej, vystupováním dětí, spousta zajímavostí. Děcka si vyzkouší jízdu na koníkovi, hádanky, rébusy, pohyb, sport. Je toho tady strašně moc na to, aby jsme si hezky užili. A aby si užili všechny generace, pochopitelně. Hlavně děti, protože máme také oslavu Dne dětí. Ono sice je 3., ale to nevadí. Ona se může slavit i 3. i dneska. Nejenom 1. června, ale i dneska. Takže jsme to krásně spojili. Předpokládám, že i nahoře bude hezky, takže nám to vyjde celý ten podvečer i to odpoledne. Já děkuji všem mým kolegům, kteří připravili tak nádhernou akci a věřím tomu, že se tady další 40 let budeme setkávat a budeme si užívat a budeme se spolu mít dobře. Významného posunu dosáhlo současné vedení města v oblasti zabezpečení financování rekonstrukce mostu přes železniční trať v ulici Nadjezd. Radnice obdržela od Státního fondu dopravní infrastruktury rozhodnutí o poskytnutí finančních prostředků ve výši téměř 118 milionů korun. Před 3 týdny jsme v Otrokovicích dostali zprávu, že město uspělo při žádosti o dotaci na celkovou rekonstrukci nadjezdu s tím, že nám byla poukázána limitní částka 118 milionů korun. Pro město je to velmi důležitá informace, protože bez této částky bychom se do této opravy pustit nemohli a řeknu otevřeně, že ten most nadjezdu vykazuje v některých úsecích již opravdu dezolátní stav. Dá se říci, že se zúročila trpělivá a kvalitní příprava stavebního projektu a žádosti o jeho dotaci. My jsme ji podali na Státní fond dopravní infrastruktury a jak jsem již řekl, most je celkově ve zhoršeném stavu a některé části mají rovněž znaky, jak jsem řekl, tedy havarijního stavu. V současnosti probíhá nebo se chystá na území města a je realizována řada dopravních staveb. V podstatě se jedná o opravu mostu přes Dřevnici a opravu mostu směrem na Tlumačov nad železničním koridorem. Oprava mostu přes Dřevnici by měla být v dohlednu ukončena. Bohužel oprava mostu nad železnicí bude ukončena zhruba v polovině měsíce října.
Já mohu uklidnit motoristy v Otrokovicích, že nepustíme se do opravy nadjezdu dříve, než obě dvě stavby budou dokonány. K té rekonstrukci nadjezdu bych chtěl říci, že bude probíhat tak, že vždy jedna polovina bude průjezdná. Nicméně budeme nuceni na 3 měsíce tuto trasu uzavřít a najít další objízdné trasy. Obyvatelé Otrokovic v minulém roce vytřídili přibližně 1000 tun odpadu. Díky tomu tak Otrokovené přispívají ke zlepšení životního prostředí a zároveň šetří městu finanční prostředky. Za třídění elektroodpadu bylo město dokonce oceněno v rámci projektu ASECOL. Město Otrokovice obdrželo v letošním roce tzv. Ekologický certifikát od společnosti ASECOL za to, že ve městě se sbíralo více než 32 tun použitých elektrozařízení. Kromě těchto elektrozařízení, které sbírá kolektivní systém ASECOL, zhruba stejné množství elektroodpadů je předáváno dalším kolektivním systémům. Je to zejména společnost Elektrovin, která zajišťuje zpětný odběr takzvané bílé kuchyňské techniky, co jsou zejména ledničky, velké elektrospotřebiče. Jen pro zajímavost, v loňském roce bylo zesbíráno zhruba 300 kusů ledniček a 300 kusů těch velkých elektrospotřebičů a samozřejmě další velké množství drobných kuchyňských elektrospotřebičů a elektrotechniky. Potom menší množství elektroodpadu představují takzvané výbojky, zářivky, kterých bylo ve městě sesbíráno asi 1400 kusů. No a potom jsou to samozřejmě i monočlánky, kde to množství bylo asi 250 kusů. Ten systém funguje tak, že ti výrobci elektroniky a elektrospotřebičů jsou povinni zajišťovat takzvaný zpětný odběr. Každý občan to pozná tehdy, když si kupuje nový výrobek, tak při té koupi toho výrobku platí takzvaný recyklační poplatek. A z tohoto recyklačního poplatku tyto společnosti potom zajišťují ekologickou likvidaci či zpracování těchto elektrospotřebičů. Samozřejmě povinností města je ten odpad sesbírat, proto nám ve městě slouží ta síť 15 sběrných dvorů, kam to občané mají možnost bezplatně ukládat. A kromě toho na ulicích uvidíte asi 10 červených kontejnerů právě od té společnosti ASECOL, která zajišťuje sběr těch drobných elektrospotřebičů. Musíme se na to dívat veskrze pozitivně, protože tyto elektrospotřebiče jsou zdrojem surovin, samozřejmě obsahují drahé kovy, klasické kovy, plasty, takže skončí tím, že se využijí v recyklačních zařízení, využijí se z toho opět suroviny, plasty, kromě těchto kovů a neskončí na skládkách, protože to by bylo samozřejmě ekologicky špatné, neboť obsahují taky těžké kovy. Otrokovická beseda zažila jeden z velkých koncertů. Do města zavítal municipální orchestr ruských lidových nástrojů, struny Rusy. 40členný sbor má v repertoáru populární díla klasické hudby, skladatelů jako jsou Rachmaninov, Čajkovský, Dvořák nebo Strauss. Je to profesionální soubor, který čítá 40 vynikajících, skvělých a studovaných hudebníků. Hrají jednak na ruské lidové strunné nástroje, což je balalajka, domr, gusly, ale také na harmoniku, klavesové a bicí nástroje, či dechové, flétny a hoboje. To všechno uvidíte a uslyšíte. V repertoáru tohoto orchestru najdeme skvělá slavná díla populární klasické hudby ruských a zahraničních skladatelů, jako byl Rachmaninov, Čajkovský, Brahms, Dvořák, Strauss a mnoho dalších, ale i skladby skladatelů současných. Mnoho těchto skladatelů tvoří přímo pro tento orchestr. Umělci soubor v minulosti doprovázeli řadu věhlasných muzikantů, pěveckých sborů i soulových zpěváků. V současné době s orchestrem vystupuje jako solistka Tatiana Siemušina. Come
orchestr Strony Rusy z Jaroslavle předvádí také popovou a jazzovou hudbu, to také dneska poznáte. Součástí koncertu jsou špičkové výkony instrumentalistů, hrajících virtuózně na harmoniku, domru a balalajky. Orchestr s velkým úspěchem několikrát vystupoval ve Finsku, Švédsku, Německu a ve Francii. Hlavním dirigentem a současně zakladatelem orchestru je i samozřejmě také umělecký vedoucí, zasloužilý umělec Ruské federace, Jevgenij Agejev. Stále vitální, stále byli svým optimisté. V partnerském městě Dubnice nad Váhom, a to nejenom ve vztahu od Rokovice Dubnice, ale také Jaroslavl a Dubnice. A pan primátor mě oslovil, jestli bychom měli zájem, aby vystoupili také od Rokovicích. Já jsem samozřejmě souhlasil a ještě bylo dohodnuto, že předtím, než zavítají do Rokovic, pojedou do dalšího partnerského města, to je maďarský Vác, což je naše další partnerské město, takže i v Dubnici, i ve Vácu měli obrovský úspěch a doufám, že také přijmeme takto pozitivně jejich vystoupení. Takže já vám všem přeji hezký večer. A nyní máme ohlédnutí za filmovým festivalem. Jehož tradiční součástí se stala akce Radost tvořit, při níž zrakově postižené děti tvoří výtvarná díla. A jednu cenu do soutěže posílá také již tradičně i město Otrokovice. Poprosíme, aby sem za námi přišla Sabina. Sabina Zíhlá s rukou. Přichází zřejmě s maminkou. Paní Barbory Šopíkové získá také krásnou cenu, kterou bychom možná mohli představit. Přichází 9letá Sabinka, která už se těší na co? Prosím, Barbarko. Dobrý den, dámy a pánové, milí hosté, milé děti. Sabinka Říhová je školačka základní školy Pohořelice, tedy je to v našem ORPčku takzvaně v obci s rozšířenou působností. A náš pan starosta, kterého bych chtěla nyní omluvit, on se tady každý rok účastní, ale v letošním roce bohužel musel jet na služební cestu do zahraničí, tak tady Sabinko s tebou nemůže být. Ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Já bych ti od pana starosty chtěla předat finanční částku ve výši 3500 korun a ty jsi spřála trampolínu, takže je to na trampolínu. Sabinko, já ti moc gratuluju a já bych si moc bych si přála, aby kantoři a rodiče podporovali kreativitu a umělecké vlohy našich dětí. Moc bych si to přála. Gratuluju. My moc děkujeme. Barborko, děkujeme moc. Sabinko, to byl opravdu tvůj sen, ta trampolína? Ano. A ty máš ráda třeba ve škole tělocvik, ty budeš umět na té trampolíně skákat? Ano. I kotrmelec uděláš? Ano. Šikovná holka. Kolik je na světě škol? Je kluků a holek, kolik je šlapacích kol. Toho je mnoho,
bylo ode mě vše, já se budu těšit příště na viděnou.